Zdar, zdar, zdar. Hlásí se vám Jirka od vlogu NMFinfCen. Už tady dlouho žádný vlog nebyl. A já jsem totiž něco slíbil. Musím pozdravit všechny tankisty. Původně jsem chtěl pozdravit výsadkáře, ale téma tohoto vlogu se víc hodí k tankistům. Protože bude o jednom takovým revolveru. Zoraki R1. Zoraki R1 je flobertkový revolver s hlavně 4,5 palce. Vyrábí ho turecká společnost Attack Arms. No vidíte, Turci dneska vyrábějí všechno. Spouštěvý mechanismus, jednočinej i dvojčinej. A válec má na 9 nábojů. Náboje jsou samozřejmě bezprachový, je v nich pouze větší zápalka. Takže je to i relativně bezpečný. Měřidla jsou bodová, stavitelná výškově. Záměrná osnova není nějak zdrsněná, proto se vám může při větším slunečním světle trochu lesknout. Střelba je poměrně příjemná. Revolver vůbec nekope, ale horší je to s přesností. Má hladkou hlaveň stejně jako mušketa. To víte, za tu cenu do 2000 může být prostě dokonalý. Přes full revolvery já moc odborník nejsem, ale za to tady mám video od jednoho mýho stálého odběratele. Tak se na ně podívejte, jak se střílí z pořádného revolveru. Hey, fucking god. Takže děkuji Nightgarderovi za poskytnuté materiály a teď přejdeme zpátky k našemu flobertkovému revolveru Zoraki a uvidíte, jak se střílí na mé ministřelnici. Doufám, že se vám toto video líbilo, ale mám pro vás dobrou zprávu. Tyhle ty flobertky jsou prodejné bez zbrojáku. V Česku můžete s nima volně obchodovat. Takže dejte like a nažiňte mi nějaký odběratele. Zdar a nezapomeňte střílet.